chtěl jménem Kildare Youth Clubu přivítat na druhé letní party. Kromě různých diskoték a party, jako je tato, Kildare Youth Club dělá spoustu jiných věcí. A první věc, která bude teď následovat, v září budeme dělat další kurz angličtiny. Přípravu na Fair Certificate, první jsme skončili teďkon a 15-16 lidí úspěšně absolvovalo, už další se na to chystají příští týden. Já doufám, že se budete dobře bavit, že si to užijete a já se ještě jednou přeruším, pak Miška o půlnoci budeme tahat tombolu ze všech stupenek, který si prosím vás nechte u sebe. A na stolech máte seznam písniček na karaoke, takže jakmile kdokoliv si bude chtít něco zaspívat, tak můžete do mikrofonu nebo nemusíte do mikrofonu, jenom tady na screenu poběží text a můžete si zaspívat. Takže se bavte a já se o půlnoci ještě jednou přihlásím. Díky. Yeah.